Proč se věnuješ zrovna designu? Protože mě to baví. Co tě na tom baví nejvíc? Ta možnost vytvářet nové věci. A co je na té práci designera obecně nejhezčí pro tebe? Vidět, že lidi používají produkty, které jsem vytvořil. Co to nejčastěji je za věci? Většinou mobilní aplikace. Uh-huh. Co je na té práci naopak nejtěžší? Kritika. Občas je složitý se vyrovnat s klientem, který je kritický a uníst tu kritiku. Jak se s tím vypořádáváš? Snažím se být klidný a vyrovnat se s tou objektivní kritikou. Vzpomeň si na nějaké období v tvé profesní kariéře, který pro tebe byl nejhorší? Určitě byly začátky, kdy jsem nevěděl, jestli budu schopný tím uživit, jestli budu schopný být v tom dobrý, a od začátku byl určitě nejtěžší. Co ti pomohlo se z toho nějakým způsobem dostat? Makat. Makal jsem rok v kuse bez žádných peněz a jenom se učil vlastně jako tvořit ty věci. To mě pomohlo, jako by se z toho těžký období dostat. Z čeho jsi žil, když to bylo bez peněz? Byl jsem na úřadě práce, upřímně. Takže jsi dostával nějaký sociální dávky? Nedostal jsem sociální dávky, ale nemusel jsem platit za sociální a zdravotní. Uh-huh. A to trvalo jak dlouho jsi tam byl? To trvalo rok. Celý rok jsi byl na tom pracáku? 7-8 měsíců plus minus. Uh-huh. Co následovalo potom? Potom následovaly, dejme tomu, první zakázky. Uh-huh. Makáš nějak na tom, aby si se v té práci, co děláš, posouval dopředu? Jo, každý den. Jak konkrétně? Mimo toho, co tvořím komerčně, tak se snažím tvořit i svoje side projekty, kde vlastně dávám volný průchod svojí kreativitě a tvořím nové věci, zkouším náhodné koncepty a tím se vlastně posouvám dopředu. Hmm. Zkusíme pár pochval a zároveň tvojí znalost českého internetu. Jaký český web má nejlepší design podle tebe? Baví mě Seznam. Seznam? Proč zrovna Seznam? A jejich produkty jsou na úrovni. Mm-hmm. Dejme tomu, když se podíváme na mapy, na stream, tak jejich produkty mají hlavu a patu a fakt mě to baví, co dělají. Hmm. A mobilní aplikace? A mobilní aplikace? Baví mě celkem Airbank. Mají dobrou mobilní aplikaci. Hmm. A naopak nejhorší web i aplikace? Na českém internetu? Hmm. A těch je to spoustu. Tě fakt štve. Nejhorší aplikace bude 100% komerční banka. A web? Já nevím, já moc na český internet nechodím, ale ty aplikace je určitě komerční banka. Proč komerční banka? Kdybys to tam měl srovnat s tou Airbank? Airbank víceméně dává smysl a ten důvod, proč do té aplikace, tak je, že potřebuji provádět platby a tak dále. Ty znamená, že je to jednoznačně pro mě jakoby daný a co tam vlastně dělám. Když to v té komerční bance je všechno schovaný, o level níž, je to těžký udělat různý množství potvrzení a tak dále. To znamená, že to pro mě prostě není dobrá experience. Hmm. Čím to podle tebe je? To nad tím v komerční bance špatně přemýšlej? Nebo kde vidíš, že je zakopaný pes? Tak jednak Airbank dělá tu aplikaci externě, dělali to lidi, kteří designu rozumějí, designovali velké aplikace. Když to v komerční bance, pokud se nepletu, tak ty aplikace dělají interně, anebo to dělá někdo, kdo tomu extrémně nerozumí. Hmm. Co bys jim teda doporučil? Najmout si firmu, která tomu rozumí a soustředit se na to, co lidi potřebují, ne to, co oni si myslí, že je nejlepší. Jaké aplikace ty sám používáš na Macu nejčastěji? Na Macu používám nejčastěji designové aplikace, to znamená Sketch, Photoshop, dejme tomu, a potom to bude asi Spotify. Spotify. A jak je na iPhoneu? Na iPhoneu? Předpokládám, že tam to asi taky bude Spotify, ale když tak ještě místo... Budeš se divit, Spotify na iPhoneu to není, já na hudbu na telefonu moc neposlouchám, ale na iPhoneu to bude určitě... No, Instagram, Twitter, e-mail a Slack. To je tak všechno. To je všechno. Proč neposloucháš na mobilu hudbu? Protože jsem většinu dobu za počítačem. A když nejsem za počítačem, tak jsem v autě a v autě poslouchám rádio. Takže nemám moc čas na to poslouchat a telefon. Jsou nějaké weby, knížky, podcasty, cokoliv, co rád čteš, sleduješ, na co se rád díváš? Já tak můžu říct tvůj podcast. Už tak to děkuju. Ale mimo jiné, koukám na designernews.com, kde vlastně jsou nejnovější novinky světa designu. A co týče jakoby článků, tak většinou hodně čtu Medium.com, kde jsou vlastně jako články od všech lidí. Ty jsi zkušený designér. Je něco, nějaká rada, kterou by si doporučil ostatním designérům, která by třeba tobě na začátku tvý kariéry hodně pomohla? Určitě. Na tuto otázku se mě ptá spousta lidí, jak bys nám to doporučil, jak začít a tak dále. A já si myslím, že je to jenom o tom otevřít ten program, ať už je to jakýkoliv program, a prostě začít tvořit náhodný koncepty. Máte tady tomu okolo sebe nějaký problém, který vidíte? A nemáte na něj řešení, tak ho prostě vytvořte.
nadizajnujte aplikaci, nadizajnujte web, nadizajnujte cokoliv a hlavně začnete dělat. Pokud to nezačnete dělat, tak to nikdy nebude dobrý.